Nacházíme se u památníku Jana Žižky Strocnova mezi rybníky Markovec a Škaredý na festivalu rekonstrukce bitvy u Sudoměře. Vítám vás jménem obce Čejdice na setkání se slavnou historií u příležitosti 595. výročí slavné bitvy u Sudoměře pod vedením Jana Žižky Strocnova. Tuto historickou osobnost nám připomíná na bývalém bojišti 16-metrový vysoký památník Jana Žižky, od jehož odhalení uplyne 12. července 90 let. Na co se tady můžou návštěvníci těšit, nebo co je tady k vidění? Tak k vidění. Určitě tady budou vystoupení šermířů, tanečnice tady tančí, bude vystoupení dobové kapely, jsou tam hry pro děti, sokolník a samozřejmě samé dobroty, pivo, víno, medovina. Jak často se tento festival opakuje? My to děláme každý rok, vždycky je to na výročí bitvy, tak jen přibližný termín to děláme. Tak stojíme na místě, kde 25. března roku 1420 došlo k takové, řekněme, malé srážce, ale velké bitvě pro naše dějiny, a to byla bitva u Sudoměře. Tehdy vzniklo město Hradiště Holý Tábor, významné husitské centrum, a husité, kteří žili v Plzni, tak se tam přemístěvali. Šli v několika houfech a jeden z těch houfů vedl pán ze Švihova a účastníkem tohoto houfu také byl Jan Žižka Strocnova, ten známý vojevůdce. Houfec měl zhruba 400 mužů, žen a dětí, měli 12 vozů a 9 jezdců, a když se blížili tady, když šli kolem Řepice, tak dostali informaci, že pronásledují katoličtí vojáci. Těžko říct, kolik jich bylo, dneska se udává, že jich mohlo být kolem 700. Nemohli využít těžké zbraně, nic, nemohli se rozvinout. Potom z nouze tedy se pokusili vzít tenhle ten houf útokem ze strany přes ten vypuštěný rybník, ale to bylo také velmi špatné rozhodnutí, protože tam bylo bahno, jak byli těžší, tak se zabořili. A potom jenom ti lehčí bojovníci husičtí je normálně ubili. Bylo to jako velmi jednoduché, takže se vlastně tímto způsobem ubránili a mohli pokračovat dále na tábor. Pro soukromou vyšší odbornou školu filmovou v Písku Martin Švec.